Dervírujem pro tvůj mozek PPC hrádlo, sejdeme se proberem, to jinak je nám ráno. Máme to no zajímavých otázek, máme na to, udělej si obrázek. Já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu PPC Brain Food a dneska budeme pokračovat v tématu kontroly účtu. Ukážu vám, nebo popíšu vám, co děláme v účtech, abychom měli pod kontrolou kampaně v displeji, v obsahové síti. Takže které aktivity jsou ty klíčové pro to, abychom si byli jistí, že všechno jede tak, jak má, že doručujeme tu nejlepší možnou kvalitu. Ještě k tomu zase musím zmínit, tak jako v těch předcházejících dílech, že já budu říkat, jak často by se to mělo dělat, ale tato frekvence je braná pro kampaně, který běží neustále, jo? takový ty always on kampaně. Ale pokud vy spouštíte třeba týdenní akce, tak tady tyhle aktivity musíte dělat i v rámci toho týdne, kdy běží ta akce. Abyste si byli jistí, že vlastně, že je to správně nastavený a že je to všechno tak, jak má. Protože pokud to budete kontrolovat jednou za měsíc, tak už vám to k ničemu, protože ta kampaň samozřejmě už je dávno vypnutá. To je asi jasný, ale proč to jsem to musela říct? Abyste si nemysleli, že to teda děláme čtvrtletně a že vlastně potom ty kampaně běží, jak se jim chce. To ne, to v žádném případě. Začnu měsíční aktivitou kontrola placementu. To je taková ta nejjasnější věc, kterou prostě určitě všichni děláte. Stáhnete si seznam placementu, teď co tam můžete kontrolovat nebo jak to kontrolovat. Jednak hledáte placementy, kde je podezřele vysoká míra prokliku. Můžete hledat placementy, které mají divnou doménu, ruskou nebo prostě divný domény. A co ještě můžete třeba udělat je, že si stáhnete do Prečítu, meta title a description webu a díky tomu vlastně rychleji můžete projít ten seznam a vědět, o čem ty weby jsou. A nemusíte si je třeba rozklikávat. Tak to je taková rada pro to, jak to děláte rychleji. Další měsíční aktivita je kontrola zdrojů remarketingových publik nebo segmentů, a co je tam potřeba se podívat, je, jestli náhodou vám ta publika neklesají, jestli když si zkontrolujete nebo srovnáte objem trafiků třeba v Google Analytics versus to publikum, tak jestli to plus minus sedí, jestli vlastně tam nejsou nějaký extrémní rozdíly a tím pádem, který by vás naváděly k tomu, že pravděpodobně se ta publika nezbírají správně, že tam jsou někde nějaký úniky. Další měsíční aktivita je kontrola alokace rozpočtu mezi publika nebo mezi cílení. Protože je možné, že existuje cílení, do kterého vy prostě opravdu chcete tam být, ale přitom systém preferuje jiné publikum nebo to, které, kde vy se chcete zobrazovat, je dražší než zbytek a tím pádem vlastně se tam vůbec třeba s tím bydem nezobrazujete. Tak je potřeba zkontrolovat, čtvrtletně byste měli kontrolovat bannery. jestli ten messaging, který tam je, tak je pořád aktuální a ono i třeba u těch remarketingů, kde jsou statický bannery, tak dává smysl otestovat jednou za čtvrt roku, nebo pokud tam máte hodně třeba i velký rozpočty, tak i častěji testovat, jestli nějaká nová komunikace by nemohla pomoct. Potom zase čtvrtletně určitě je potřeba zkontrolovat nastavení kampaní, o tom jsem taky mluvila, v těch předcházejících podcastech. Co ještě u obsahu, přímo obsahu je důležitý zkontrolovat? Nebo možná promyslet taky trošku. Jestli třeba v Eskliku bydovat na CPC nebo CPM, to bych klidně doporučovala kontrolovat měsíčně, protože někdy, hlavně před Vánoci, kdy je to inventory hodně vykoupený, tak přes ten CPM bidding jste schopný dosáhnout mnohem většího zásahu než přes bidding CPC. Tak to je aktivita, která je opravdu hodně specifická že pro obsah. Jednou, možná tak za půl roku, by bylo fajn si udělat odstup a zrevidovat si cíle kampaní. A říct si, jestli opravdu ten cíl je akviziční a jestli ta kampaň ho plní, nebo co byste mohli udělat pro to, aby ho plnila lépe. Ono, když si dáte ten odstup a pracujete s těma půlročníma datama, tak většinou i třeba můžete líp vyhodnocovat a vidíte tam víc dat a, a často se vám dělají i lepší rozhodnutí, protože ono jako za toho půl roku fakt se třeba i na těch publicích, který vám každý měsíc připadají, že možná teda neperformují tak dobře. A když ale uvidíte za toho půl roku, kolik toho třeba vyspendovali, že už to vlastně není malá částka, tak se vám bude líp rozhodovat, co s tím dál. A určitě bych doporučovala jednou za půl nebo za čtvrt roku si udělat benchmark fungování Facebooku versus displeje a zrevidovat, jestli alokujete peníze zase ve správném poměru. Jestli byste třeba do displeje nebo naopak do Facebooku neměli naalokovat víc peněz, protože vám to vlastně přináší víc. A čtvrtletní aktivita, kontrola segmentu, kde u toho displeje bych vám doporučovala hodně kontrolovat, kdy se zobrazujete a kdy se chcete zobrazovat. Hlavně pokud máte třeba malý rozpočet, tak abyste ho třeba nevytřískali do 8. hodiny ráno a potom celý den už se nezobrazovali. Takže tam určitě je legitimní úplně vypnout některé hodiny, možná třeba i některé dny úplně vypnout, jo, který vidíte, že třeba vám tolik nefungují. Může to být, že třeba vám dává smysl boostnout k večeru, protože vidíte, že tam ta odezva je vlastně nejlepší. Dává smysl, že? protože člověk třeba už je doma a klikne na banner a rovnou může promyslet, jestli by náhodou nenakoupil. Takže ta kontrola dnů a hodin je hodně důležitá. A na eskliku Měsíčně je určitě dobrý kontrolovat frekvenci a winrate. A pokud je winrate nízký, tak doporučujeme zvyšovat bydy, abyste vlastně lépe vytěžovali tu publikum, na které cílíte. A to je všechno. Co bych vám doporučovala jako další krok, co udělat po poslechu tady tohoto dílu, je zase zrevidovat i vaše aktivity, které děláte v obsahové síti, a co vlastně vy kontrolujete pravidelně, srovna to s tím, co jsem vám teďka představila a možná doplnit. A pokud máte pocit, že jste něco to fakt hodně dlouho nekontroluje, tak můžete rovnou zkontrolovat, jestli to máte dobře nastavené. Já vám moc krát děkuji, že jste i dneska poslouchali a budu se těšit zase příští týden s dalším tématem. Mějte se krásně dumání a přemýšlení, to je závazek. Probrali jsme kupu tíživých otázek, zamyslet se přijít na to a bez žvástů. Sejdeme se, pokecáme v dalším podcastu.